Tak já se jmenuji Irena Kubantová, já vás vítám na semináři Jak podpořit vývoj dítěte od narození do 2 let. Nemám tady ani jednou známou tvář, takže nikdo mě nezná. To dítě třeba, myslím, třeba vyhazuje všechny skříně, jakože vyhodí třeba celou svou poličku s oblečením. Může mít senzitivní období na vyhazování věcí, teďka se do tomu dostáváme k tomu tématu těch senzitivních období. Dětská jsou činnosti, které jako dělají a nám dělají radost, a jsou činnosti, které nám nedělají radost, protože vyhazují věci, nebo že se paplou v blátě, může být něco, co nám nedělá radost, ale dělají takové ty věci, jako že sbírají drobečky po bytě, chodí po čtyřech, sbírají drobky, to dělají všichni. Chodí po schodech na vodu do dobrotí, jo? Nebo po skluzavcech, co jezdí, jak blází, tam jako je hrubá motorika, velice se rozvíjí. Takže teďka můžete mu, aby to bylo jednodušší pro vás ten úklid, protože on to bude dělat, jo? Pak, když má senzitivní období, otevřu, vyhážu. No, tak vyhážu, to se nastane. Tak to je ta vaše hra. Teďka, to je důležitá, to je ta hra, důležitá hra. Není důležitý s nima číst knížku, protože máte pocit, že byste měla číst knížku. Není důležitý s nima stavět Lego, protože máte pocit, že to je motoricky úplně jasná věc. Není důležitý, že vy máte pocit, že toto bychom měli dělat. Vidíte, že teďka on toto chce dělat a vy si s ním sednete, máte na to kavčo a toto je ta vaše hra. To je ta vaše spolupráce. Vy si nehrajete s hračkama, ale hrajete si. A je tam úžasná pochopení, máma mě rozumí, máma plní moje potřeby, to znamená, svět je úžasné místo pro život, bezpečné, kde jsou moje potřeby naplňovány. Máme se u toho rádi, bavíme se u toho. Ty vyhazuješ, já skládám. Ukážu ti, jak se skládají, nemáte tady nějaké náhradní opatření, vole, učí nějaký miminkovský. Tam je možná budičko, to je, ale klidně si kojíte, tady dospělácké si učím něco. Svetr třeba, jo? Děkuju, stačí. Ukážu ti, jak se skládá. Nevím, jak je starý, ale rok. Dobře, tak to můžete ukazovat, jak se skládat nebude. Ale můžete to pojmout, tak? Ty se na náma přišla podívat, já tady ukazuju skládání. Narovnám rukáv. Kdyby to chtělo jako mít to místo, pohladím rukáv. Teďka vymyslím si skládání takový, jaký to dítě zvládne, jo? Když budeme chtít skládat klasicky, tak nám to nebude dělat to dítě. Teďka to udám třeba takto, jo? To je úplně jedno. Teď uložíme zpátky. Mimo toho můžete i zpomalit. Se zasoustředí, zpomalí a pak zase bude vyhazovat, jo? Nebo když tam bude něco takového jednoduchého, třeba jako házovky na půl, ty malý jejich krátký, protože jsou mrňavý ještě, tak můžete dát jenom, že na půl dáš zpátky. A je v tom ta strašně důležitá zase. Učím se, jak se to dělá, až to jednou budu potřebovat, tak to budu vládat. Aha. Ty chceš jít za mnou? Aha. To je dobrý. No pojď tady projít takhle přes. Často musím hodně jako jasně ukázat. Tady vracím svetr, který ukládám. Vidíme zase, co bude za interakce. Děti totiž, když jim umožníte to senzitivní období plně prožít, znamená umožňujte jim tu činnost, ať už je to blato, nebo vkládačky, nebo cokoliv, tak se dostanou do stavu myslí, kterému se říká flow. To je takový to, jako když vás něco baví, jde vám to a úplně vlastně zapomenete na ten svět a nevnímáte. Třeba já to teďka mám taky, protože nevnímám tam ty děti a to, co mě překvapuje, že mě to neruší. Čas plyne rychle a vy jste plně ponoření a saturovaní. Když ty děcka u tohohle přistěněte, že vám stříhají kalhoty a pak děláte, Ježiši, co tady děláš? Tak vytrhnete je z toho flow, ale úplně stejně vytrhnete, a když jako vidíte, že se hrajou krásně, že třeba skládají, poprvé poskládal 2, 3 kosty, a uděláte, hej, ty jsi šikovný, jo. Zase nabouráte jim tam to flow, o pojmu šikovný se můžeme bavit za chvilku. Jakože jak se teda chválí, když se nemá říkat šikovný, protože to šikovný mu nic neřekne tomu něco, to je abstraktní. Jdeš za mnou. Jdeš úplně k cizí ženské.